nestíhají jako vnímat, že to vlastně ve světě. Tady je narovno, že jak máš tmu a rostou, tak jsme jako to dál. A pak to, máš Mario Placku a to je to zážitek. Tak to je, ano, to ty co nejmenší, co nejostřejší, protože je jako čím větší, že oni zase si to pletou. To znám ten problém, jako, takže taky, jako, pak jsem zkoušel i mailku, ale... Tak to na to nedal.